Vítám vás u mé semestrální práce na předmět MGA. Jako artefakt jsem si vybral plastovou popelnici. Jako první mě čekala bitmapa. V této části jsem se pokusil zakomponovat artefakt společně s mojí postavou před budou školy. Každou část jsem před zasazením do kompozice vymaskoval a ve finále vše barevně doladil. Jako další následovala vektorizace. Větší část artefaktu jsem vytvořil pomocí obtahu. Kola a okraje držadel pak překryvem a nakonec modrou samolepku na přední části pomocí automatické vektorizace. A jako poslední mě čekal 3D model. Při celém postupu jsem využil modifikátor Subdivision Surface a zrcadlení pro usnadnění práce. Nejprve jsem vytvořil mesh těla popelnice, to mi zabralo nejdéle času. Následně jsem vytvořil mesh víka a přidal text na jeho horní část. Nejjednodušší bylo vymodelovat kola popelnice. A jako poslední jsem přidal samolepky. Celou moji postavu jsem naskenoval pomocí mobilní aplikace Luma AI. Děkuji za pozornost.